Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás zpátky u hry Dead Island Riptide. Minule jsem to tady zaseknul s tím, že si vyběhnu ty schody a položím tady ty filmíky. Ještě mám zapálit, aby nás viděl ten čopa. Co, hoří to? Hoří to, ne? Já to víš, že to hoří. Akorát se obávám, že to přiláká z mrdečky, vole, protože jsem se díval, tadyhle je kulomet. A myslím si, že úplně omylem tady taky nebude. Jak by se to dalo potom... Hala, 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 hala. Co je super, že... No, to je divný. A to mám udělat zase já, co? Ty vole. Čuráci. Skvělý, vole. Takže já jdu odlákávat hudbou, ty vole. To bych jim mohl pustit svůj track, ty vole. By utíkali hodně daleko. Kde to jako má být, prosím? 60 metrů. Ty píčo, ale to je vejška, to tudy nedám. Co to meleš? Dá se to tudy někde, ty vole. On je unavený, ty vole. Ty píčo, dělej. Jump. Neříkej mi, že tohle nedáš, ty vole. Ty čuráku zasranej, ty vole. To ne. Vážně. Vždyť je tam přechod, ty vole. Do tý... Vidím na mapě, že je tady přechod, ty vole, do zóny těch mrtvých, tak jako ať si ze mě nedělá prdel. Trošku tady postrádám normální zdravý rozum, ty jo. Píča, už by byly dávno tady. Jakože nevyleze na bednu, ty vole, to si ze mě dělají vážně prdel, jako. Ty krávo, no tak to je retardovaný. Já budu muset dolů, ty jo. Tady tudy zase, ty vole, jak idiot. To je píčovina. Hele, Logene, něco pro tebe mám. Dej mi šokovou bombu a jdu do piči. A co tady čekáte? Tady jako nikdo nevyleze. Tudy se ven nedá totiž. Kurva. A budu muset jít zase tím nějakým průchodem. Ty vole, už si to zase nepamatuju, kudy jsem to vylez. Kde to bylo? Tady? Tady se dalo, no, nicméně. Tady byl někde nějaký takový ten boční výlez. Nedá se tady tvůl někam teleportovat, kurva. Rychlej přesun, prosím. Tamhle. Já to je v té základně, to se mi nechce. Ty krávo, jo počkej, jasně, oknem jsem šel, oknem. To bylo okno někde tady, vejš? Jo, oknem jsem šel. Tak, protože to je idiotský, vole, píčovina totální. A nevím, čím vším bych to ještě tituloval. Skočím tě na hlavu. No vás tady je, ty vole. Lež zmrde. Tak. Mamrdinec.
Okradem a jdeme. Flash. Tak, dá se odsad někde dostat jako... To mi neříkej, tady by, je, tady ten průchod je, no dobrý. Jsem select, jo. No, já už jsem z toho vystresovaný úplně, ty vole, protože tady je to fakt jako na bednu, na budku. Tady to chození. Co to bylo? U mě co mručí docela pěkně. Ale jsme na radnici. Teďka budu váš, vole, tady starosta do píči. Tak mě koukejte uctívat, vole, vy zmrdi. Přihřátý, no, děkuju. Takhle jsem to úplně nemyslel. Bych se dokázal představit víc úcty. To je prák repráky. Jsou to repráky? Ano. Jo, že by rovnou. Se to kazí rychle, no, nicméně nevadí. Počítač. CDčka tady budu hledat. Tak bych mohl zpívat já, ne? Ostnatý drát, hele, ovoce. Sušenka. CDčka? Ne? Žádný CDčka. No tak. CD. I'm looking for CD, please. Zatím, že jo? Jasně, hele. Hudební single. Ej, no jasně, to je fakt můj hudební single. Sama beaty, vole. Tak to bude. Who do you voodoo? Plask, boom, boom. Ale. Už to jede, vole. Už to frčí. Jak tady pařej, vole. Vracím se. Kam se mám vrátit? Vracím se správně. Asi jo. A srad. To já mám mušku. To by nebylo jenom tak, ty jo. Já to musím obejít. Ty krávo, svině. No. Jsem nějaký rozjetej z té hudby. Tak nemám vůbec mušku. Zlomení na hlavy. Tak. Voodoo you voodoo. No, who do you voodoo, to jo. To je song jak hovado. Tady už nikdo není, samozřejmě. Já jdu poslední, kurňa. No jo. Drám. Tudut, tudut. Je tady někdo? Nebo jste mi ujeli?
Hamburkák, měli bychom se vrátit do mého kina, mám tam nějaký zásoby. Kurva vrtulník ženská. A ten kulomet tam nebude jenom tak, jako on, tomu nevěřím úplně. Ty zemřeš. Cože ty? Ten raketomet. Ho zastřelí. Ty píčo. Fakt že jo. Raketometa, zdárec. Ty krávo. Kurva. No, výborně. Už běžím na střílnu, hoši, nebojte se nic. Ty vole, no to jsou čuráci. Tak to nebyl zase takový sráč, ty vole, ve finále, no. Ale byl bláhovej, no. Idiot. Když si myslíš, že ho nesestřelí, ty vole. Nevím, no. Ty vole, kurva. Kde to až bojujou, vole, idioti? Retardi, vole. Piči. Tady, vole, s ním bojujete, vole. Jste úplně idioti, vole, nebo co? Jo, nebo ano, ty vole. No. Dobrý. Dobře, dobře mu dával tím bleskem. Ne, že ne. Každopádně teda jako no. Úplně se mi nelíbí to, co se tady stalo. Co bych vám povídal? Jo, to je teprve síla hordy. Ale... Lidi. Kde to je to M4 bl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 
Tak se mi zdá, že to si necháme na nějakého velkého parchanta. My pak je máme mamrdy. K zemi! Tak. Hru najít tam ty, tyjo. Je hned podpálím. Jsou chuligáni, ne? No, co jste zač? Šílený nakažený, tyjo. Nebo šíleně nakažený. Dup, šláp. Trošku to tady, v rychlosti to tady dořežem všechno. Tyhle, to jsou zvuky. Zvuky trhajícího se masa.
Kurva! Vážně, jo? Hej, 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 hej. Next. Mhm. To je action, ty vole. Abych pomaličku mohl, ty vole, normálně snad po nich i střílet z té pušky. Hej. Dobře. Tam má někdo hodně velký potíže napravo. Co jsem si tak všimnul. No, já na tom taky nejsem úplně, kdo ví jak dobře, do píči, vole, ze zadu zase. Kurva. Tohle mi dokáže skurvit den. Jsem unavený. Nechá bejt. Tak. Co děláš tak daleko, ty retarde, vole, idiotskej? Kdyby všichni nebyli idioti a stáli na jednom místě, ty vole, tak by mohli běhat jak chtějí, vole, a prostě by se zničili. Co to bylo? Lol. Okej, seru na to. Puškinec, nebo brokovinec na ten kadim. Tady zase někdo umírá. Vážně, vole, vážně. Trošku to tady. Kuch. Tak. Kde máme další? Tady. Sem půjde plot taky. Tady by měl být trošičku klid. Jak tady do něj šlape. Zalez zpátky, ty idiote, vole. Debil. Dobijem to. Odkaď přijdou, vole, hned dostanou raketincem. Jsem kokot, nejsem kokot, jasně, že jsem kokot. Co to do píči dělám? V klidu, lidi, v klídku, trošku to tady vyčistíme. A co to je? Co to je, kurva? Co to bylo? Jaký divný vysoký... Jo, tady! Kvíleč, vole! Sračko, vole! Co si jako myslíš? Kvíleč, vole! Tady bude kvílet. To si uhád, vole. Výborně. Tohle bylo lehčí. Jak naběhli jenom takhle z té jedné strany. A tohle už nebude tak lehký. A
Elektrika vám dělá dobře, ne? Si myslím. Au. Hýluj to. No, naše to nezraňuje, jak je to dobrý. Co to zase vybouchlo, kurva? Je to zase rozbitý. To je zase ten idiot, ty vole. Já ho snad nechám zemřít, ty jo. Čude, co tady furt stojí, blbec. No, to jo. Jaj, hlava v hajzlu. Já to vidím, že má to zase ubráno, vole. Ty pičo. Dobře. Ty krávo! Ty mi dávaj. Já se potřebuji malinko vydejchat lidi, ale ty vole. Lidi to jak chce, ty vole. Lehni! Čupko! I králové umírají, cože? Mě někdo zemřel? Zatím jsem umíral jenom já, ne? Jste hajaj, vole. Píchni to do ty žíly. Tak. A furt si říkám, že budu používat ty molotovy a stejně nehážu, tyjo. Tak jsem měl zpamatovat rychle. Je, ale tady. Plotík. On tam vždycky vyběhne a úplně mě s tím sere, tyjo. Tak, dovednosti. Tak. Příště si dáme tady ten poslední talentík. Tak jo. Teďka rozhážu trošku molotovu. Tak, to by mělo ubírat. Nezaješ! Já jsi ze mě prdel, ty vole. Jsou fakt mamrdi, ty vole. Sorry, že tady to moc... přeživ si ji zabit. Jsem chtěl říct, sorry, že tady to moc nekomentuju, ale... Ale jsem napjatý jak struna, ty vole, nicméně stejně mi zemřel. Aspoň vidím, že když zemře přeživší, tak jsme v píči. To bylo kurva daleko. To jsou idioti.
Seru na to, dám si enrage na ně, tyjo. Cípněte výma mrdí, plesk, plesk, plesk. Ono očividně bez toho to úplně nepůjde. A už ho ale nemám, tyjo. Jašiši. Pěkně. Zmizela. Tohle je dobrý, Jaklens. Tak. Bombu. Granát sonického pulzu. Místo čeho bych si to mohl hodit. Místo tohohle. Jdeme tomu. Dělá to něco? Ale jo, dělá, dělá. Shit now. Ježiš, to není on. Tady, to je ona. Ber ty ploty, ne, ty vole, neveme nic. Konec? Hurá. Hej, píčo. To mi dalo zase. No, taky nevím úplně co, jako. Prodám to, nepotřebuju. A, boxerek, jo. By mohl být celkem jako rychlej, si myslím. Mohli bychom ho vyzkoušet. Ale s ostnama to není tupý, že jo. Jídlo v konzervě. Ženská. Kde jsme to schovaný, ty vole? Jej, katana! Tak to si vytáhnu, to jsem zvědavej. Super rychlá, těžká pistole, katana místo... granátu. Ty píčo. To by mohlo být dobrý. Nic, jdeme se podívat dále. Co nás teďka čeká, nemine. Když nám zemřel, vole. I can always try and patch up the chopper. Hell, maybe Serpo knows another way off the island. Maybe we should follow that chopper. Ty jo, automatika. Hezky pěkně, Filka. No, jasně, když já půjdu za kouřem, vole. To se taky hovada, vole. Tak. Kurva, to je až takhle daleko, jo. Dost dobrý. Jo, nicméně to a budu muset zase vít takhle super retardovaně ven, jo, protože ono to tady nešlo. Leda, že by se to upravilo a už mi tady udělali nějaký normální výlez, jo. Ne, to bych chtěl moc. To bych chtěl moc. Nuže dobrá tedy. Takže půjdeme asi klasicky, nebo není tady speed nějaký. No tak. To jako pokaždý budu muset takhle retardovaně vnit. No nemůžu, že jo, tady je to zatrasený. Tak ale do prdele. Jo. Úplně s tebou souhlasím. Hele, to bude ono. Nejsou to takový idioti. No já jsem stmavnul, tyjo. Už vypadám jak ta bunda. Ty vole.
Tak schválně, Katanovič. Kurva. Jo, tady je to asi jakoby ještě safe a tady už ne. Jasné. Ale tohle mě úplně mrdá občas. Ne, počkej, ne, to bylo tady safe. Jasný. Tady už je to zase. Tady jsme teďka mezi potvorákama. Čili. Jak já se ale dostanu tam, tyjo. Až tam. Absolutně nemám tucha, jako. Tak zachráníme Carlosa, že jo, proč ne? A ono to úplně neubírá, klenc, jak není vyupgradeovaná, no. Nicméně řezala by do... Co to? Vždyť jsem měl plno životu, viděli jste to? Úplně jako... Se mi zdá, že o tom si popovídáme, vole. Kurva. Dáme o tom řeč, vole, zmrde. Nemám zase ten svůj palcátek, ty vole. Vytažený. Ta katana je na píču takhle. Tak, pojďte. Jeden. Tak. No a pak, že to nejde. Jsi mrtvej, jsi živej, vole, o co ti jde? Dva ty šonce. To je lepší než kopanec do kulí. To počasí mě úplně neba. No a je zase ona otázka, co mě bá, že jo. Tak, ale kurňa. Protože tadyhle s hořejškem, že jo, kdyby jsme šli, tak... kulový. Tady se nedostanu, myslím. A hlavně tady spodem taky ne, takže já musím vyjít nějak jako tady. Což, ty vole, nevím jak zvládnu vzhledem k tomu, že tam je to zavalený. To zase vymýšlel nějaký úplný retard tady to, ty vole. Nenávidím je. Kde seš? Jo, taky rád hulím, vole, očividně. To je dobrý ačí, vole, jako fakt? Nebo ta výzva? Klid vy zmrdí, vole, zasraný, ty vole. Utopený, ty vole. Kde seš? Není možný. Nemůžu říct, že bych se přibližoval, jako. Nějak extra. Ale. No. Suša. No, tak, aby jsme měli idioty. Pa. Ale jsem tady. Dost dobrý, takže ono se to dá tady projít. Fajn. Takže musím jít tudy. To dává smysl. Někde. To město je fakt, ty vole. To je snad horší než ta džungle. Nebo snad, no, určitě. Vyznat se tady jako děkuju pěkně. Tak, sorry, ale byl jsem naštvaný a někdo to odníst musel.
Píča! To je ta křiklonka, ne? Nebo jak se jí nadává, vole? Kvílevec. Tak pojď ty krávo, vole, co to zkoušíš? Já jsem teďka nasranej, vole. No. Zmrde, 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 zmrde. To je hrozný mob tady to. Fuj. Tak, naláduju to. Tak a kudy tady teďka? Zkusíme tudy. To vypadá jak chuligán. A vypadá to, že bych je tady mohl upálit rovnou. Molotovů dost. No, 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 ty vole, ty tam nejsem. To je vtipné, ty vole. Kurva. Mně se to rozbije, ty vole. Mně se to rozbije, vole, o nějakou římsu, nebo já nevím, co to tam bylo. Takže, podpálíme chuligána. Hor zmrde. Zasah. Jak se vsteká. Vstekaj se pořádně. Nevím, no, nevím. Už jsem viděl víc se vstekat. Ty přizdi sráči jeden, vole. Tak, tak. No, no, no. Tu. Aha, to úplně nevím, proč jsem nepoužil ten útok speciální. Tu. Plesk, jak se tam ustlal. Buá. Tak to asi tady nahoře, co? Něco. Nicméně, pomůžeme to? Když asi jo. 150 metrů jsem zatím ušel, tyjo. Takže děkuju pěkně, tyjo. Náboje. Jo, tady tudy. To snad bude obejít. No, nebo taky ne, vole. Ty krávo. Járo. Tohle mi tak vadí, tyjo. Tady to hledání cest. A ty to odneseš. Tak. Spokojenost. Tamhle by to snažilo projít, tyjo, přeskočit, já nevím, něco.
No, zvládnu vyskočit na takovouhle bedínku, ty vole, jak jsem dobrej. Tak. Jsem dobře, snad jo. No, prdím na to. Karanténka. Jdu dobře. No. Snad to půjde projít. Přitom je to taková docela jako... Kurva, cože? To je jako tady zavřený, jo? Hele, já něco zkusím. To ubírá. To bylo by the way pěkný, ty. Ještě kdyby to jako všechny zabilo a já nevím, nemusel bych se tady s nima srát. Ale... Jo, tyhle, nebyl to náhodou opravovací stůl? Jo, nahoře, na ten seru. A potkáme jiný. Potkáme jiný. Zmys. Zales. Tak. 140 metráčků. Hele, tady to vypadá na cestáka nějakýho. Že by. Cestovinec. Nechte mě bejt. 90 metrů a vidím, nebo mám tam tu vidinu prostě toho úspěchu. 80. 70. Oh. Tady bude barikáda, vole. Ne, tady je někdo jiný, horší, ty vole. Zmrde. To je mrtvej, ne? Jo. Tak. Rád se naháním s retardama do píči. Ale kam se, ty vole? Kdybych ho jenom obešel a vysral se na něj, ty jo. By jaky šlo? To si pište, že by to šlo. Ale tohle půjde taky. Psi. A tohle funguje, vole. Zmrde, vole. Já tady mám nějaký sonický granáty. Nemám. Chyba. Takový granáty se docela hodí. Nechci se ani otáčet. Dobře. Ne, nebudu se otáčet. Tam nikdo není. Vážně, jo. Si, jak jim to vybouchlo hlavy. The chopper toned the ship completely destroyed. I'm gonna see if anybody survived. Mu neubírá. Let me know if you find Serpo. No sign of Serpo. And one of the pilots is missing too. Jaký smraďoch, ty vole, tady ten cápek. Pé
úplně nevím, co se o něm jako má myslet. Jaký výdržnej. Úplně na ně nepůsobí sonická bomba. Tohle na ně trošku působí. Dražobo. Ještě bych ho mohl... Počkej, jakže sonická bomba na něj nepůsobí, ale molotov jo. Molotov na něj působí hodně. 1800, ty krávo. To je prostě asi jenom o tom, že na každýho jde něco jiného. No. Ten molotov to byla dobrá volba. Tak, dej mi to zpátky, děkuji. Tak, co mám hledat? Nějaký stopy po nich? Asi jo, co? A našel jsem stopu. Krve. To není zase takový okruh, tyjo. Že by jako to bylo nějak extra daleko. Že to je spíš ten vrtulník jenom. Kulový tady. Jo, počkej, tady jsou stopy. Jasný. Sklepy pod pevností, jo. Jo, tam se těším, to bude dobrý. Ano, poslední talentíček. Co pak to je, zemětřes teda. Zaměřte na hlavu sraženého nepřítela s tiskem E, je doražte dupnutím s výskokem. Left mouse. OK. Tak uvidíme. No. Jsme tady. A okamžitě slyším nějaký sračky, ty vole, tady všude. Okamžitě, jakože hned. Takže to bude super. Kde je ten upgradeovací stůl? Potřebuji si opravit věci. Nutně. Řiti. Tady asi není, že jo? Mám rozbitý věci. Lékárníček. Jak jinak? To by bylo... Kdyby jednou něco fungovalo, jak má, zatraceně bych se divil. Šmejdi! Zase jsem mrtvej, ty vole, ale mám plný životy, co to kurva je? Jak to? Trochu to nechápu, ty vole. Asi jsem to ještě nepochopil, ty jo. To jako nepřipadám si úplně silnej, vole, když mě takhle zničej. Tři zombíci. Z plných životů na nic, ty jo. Šmejde, vole. Ale co vám hodím? Ale bombička. Ta pomáhá. Nic, jo. Cože? A tohle ubírá. Zamčený. Divný.
No, zkusíme to rozdupnutí nějak, ty jo. Jo, to je ono. Jump. Ty jo, fuj, ta čumí. Potvora. Tu. Počkej, co jsem tam měl tady? Jo, tady je pokračováníčko. Bar. Jak se zaklonil. Prostě, jo, kde je moje děvka teďka, vole? Ty jsi moje děvka. A tohle si tady opravím všechno. Co jste ji opravil, schválně? 5000, ty vole. Slušný. Vytvořit. Úderná brokovnice. Tak, máme. A nic jiného asi nepotřebuju. A tu myslím, že máme vytaženou, ne? Jo. Brokovnice úder. Tak hned vyzkoušíme. To ubírá. Můžu potvrdit. Doporučuje. 9 z 10 zubařů. Tam něco za těma dveřma je hned zase. Uáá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 á
Dup. Lehni, ženská. Dup. Takový skokan, vole, Bugs Bunny. Posranej. Tu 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 tu. Fuj. Dupanec. Kurva. Do píči těch zase. A jak běhaj, vole, hajzlové. Dup. Jo, chuligán, ty vole. Už není chuligán? Už není chuligán. Už to přešlo. Tam byl nějaký srp, ty vole, pěkný. Kam čumíš, ty krávo? Už nečumíš, co? Tady máš. Toalety? Haló? Jo, tak to je loot jak hovado. Loot jak hajzl, ty jo. Našel jsem cestu do uzamčený místnosti. A úplně nevím, jestli jako se mi chce za něma dolů. By the way, ty vole, jak oni prošli, když je tady takových zombíků? Tady budou zase ty utopený, vole. To je jasný. Ty utopený sranci tady budou. Juhu. Našel jsem nějakou cestičku. A je tady krev na stěně. Ha! Ale zmrdečku. Nazdar. Anyone but himself. He was halfway here before I even got out of the ring.
wreckage. He shot the other pilot, left him behind to destroy the infected. I barely made it. Fuck, listen to me. When you find him, you kill him. Understand? Kill him. To můžu slíbit. Jestli mi to dovolej. Sorry. Dělal jsem si srandu. Chtěl jsem mu ušetřit trápení. OK, no. Dobrá lidi. To máme pro dnešní epizodku zase všechno. Příště se podíváme dál, jestli ten zasranej serpot, ty vole, nám fakt zdrhnul, anebo jestli ho najdeme, no. Čurák, ty vole, kravaťáček zasranej, to není možný. Tak, tady je to samý výbušný barel, ty vole, to se dělím, že chcípám jenom na svoji debilitu a ne ještě k tomu jako na barely. Nicméně, doufám, že se vám tady ten díl líbil, je to takový malinko prdelnější, nicméně nedá se nic dělat. A pokud se vám líbil, můžete nechat nějaký like, třeba video nebo kanál nazdílet, to mi hodně pomáhá, tady je hodně krve. Tak se mi zdá, že serpo měl velkou periodu, ty píčo. No, každopádně podívejte se určitě na ostatní videjka, mám tam i nějaký série roztočený, momentálně určitě Zaklínáč. A já se na vás budu těšit příště, hele. Zatím mějte se moc krásně a čau!